Takže čaute lidi, vítám vás u nového videa a dneska tady máme další reakci na funny videa a teda jdeme na to. Ty vole. Wow. Karma je zdarma. No to, jako co to je za debily. Když takhle, tak víš, že tam má ten koberec, víš, že na tom stojí a on prostě jen tak prostě skočí, že jo. To nikdy nepochopím, proč to oni dělají. No. Au, to muselo bolet. Jak se dá do hlavy. A tohle ještě víc. Co? Aha. Ona mu vysel a mu vytrhl zub, nebo ne? Jo, mu asi spadl zub. Normálně. Tak to normálně byl tady, normálně, chlupatá opice, vole, když se rozseká. Super. Jdeme přikouzlo, tleskám. To jako nevím. Prostě já jsem tady vymyslela teďka novou hlášku. Zhubni a bude všechno lepší. On dá strike, ne? Aha. Jaj. No, ještě se směj. Směj se. Až na tebe to hodí po tobě tu kouli a ještě helmu po tobě hodí. No. Potom se budeš smát. Uvidíme. Ty vole. Co to je? Tik-tak? Ale bude mi, jemu se to trefí přímo do zubu. Jo. Drumro. Co znamená drumro? Ne, drumroll. Co je drumroll? Drumroll. Chceš něco říct? Já jsem takovej
já jsem paranoidní, takže když se mu něco spadne, já okamžitě panikařím, nebo když to tam je totálně těsný, úplně málo místa a jsem totálně navačkanej na ty zdi, já furt panikařím, já se prostě bojím, ale pavouku se nebojím, ani žížál, já normálně vezmu papírem a spláchnu je, já to nechápu. On sbíral rampouchy a potom si myslel, že to je rampouch, ale to podle mě bylo hovno od ptáka. Chytrej, IQ normálně 2000 plus 80 000 aura. Víš, co bych mu řekl? Jestli má vzat tu mouku. A najednou spadne. Nejlepší gol. Tleskám, určitě byl nejlepší. Tak za tohle musel být určitě nejlepší ten golman a nejlepší ten brankář. Tleskám. Minus 800 000 aura. Ronaldo. Jo, to muselo ale bolet, ty vole. Co dělal? Co dělal, to nechápu. Jo. Tak tady vidíte, že by kopl do zvířata a oni ho prostě natáčeli, jestli by to udělal, ale to byl přitom pytel, to na prostě do koše. Koukej. Ne tohle. Víš? No, OK, co to? Ach jo. Co to je prostě? Co to dneska prostě je? Já to nechápu, ale že vůbec. Tak, tady to máme teda, co tady máme, nějaký Iron Man. Jemu se ten oblek... Jo. To se mi taky někdy stává, že když dělám nějaký blbosti, pak si třeba rozbiju držku a pak tam brečí. Potom, když řekne někdo, je ti něco, řeknu ne a pak jdu do pokoje a pak mě to začne bolet a jdu zase za mamkou. A čím mi to bolí? No tak potom vypadám jak totálnej debil. Jaj. Hele, já mám virtuální realitu a jakože ona mi taky několikrát spadla a bylo to pro mě jakože i když to stálo 16 000 vole, tak já prostě to pro mě byla jako maličkost, měl jsem tam malý škráben, říkám, OK, to je jedno, prostě spadlo mi to na zem, jsem nešiká, prostě spadlo mi to na zem, nic se neděje, funguje to, tak prostě co chceš, jo. Ale tohle obchodu, si můžeš vyzkoušet, to není tvoje. Kdyby to bylo tvoje, tak jasný, ale ty jsi to rozbil teďka na vyzkoušení.
obchodu. To muselo stát Mailand toto. To muselo stát Mailand. Hej, co to je za obra? Jo, aha, on byl na nějakých schodách, nebo někdo ho držel asi. Co? Tak tohle já, kdyby jsem udělala doktorovi, podle mě pošle za dveře, ať už se nikdy nevrátím, ať si jdu kopat jinýho doktora. Santa Claus? To je nějaký opilej Santa Claus, ne? Si dal rum, do toho si dal alkohol a potom si dal ještě, nevím co ještě, jak se to jmenuje, Jacka. No, Jacka si dal. A rum. To se mi taky přesně stalo v restauraci, ale oni na mě čuměli jak normálně. Jak na úplně debila. Oni na mě prostě čuměli úplně. Jako co to bylo, pro mě to bylo takový nepříjemný, to je asi pro všechny nepříjemný, jako když spadneš a koukají se na tebe jak blbečci, no tak prostě tak to nemáš uklouznout, no prostě. Tak, co tady máme dál teda? No to už jsme viděli. Tady, co to je? Ona tam začala bitka o balón a spadla na ně celá bránka. Tak to je mega. Co to je? To je větrák. Jo, to je větrák. Takže ten větrák mě docela překvapil. Ty vole, mě se rozbil tu. Mně se rozbil to. Sakra, mně se rozbil mikrofon. Ty vole, co mám dělat? Do prči, jsem se mi nějak zkroutil úplně. Kámo, mě se to seká. Vole, to není možný, aby to dělo. Co to je prostě? To má být. Já to zkusím opravit. Jo. Tak čekejte. Tak už to jede. Doufám, že bez žádného přerušení. Takže čekejte. Dobrý. Tak zapínáme. Ona si narazila prd. Ach jo. Co to dneska je? Jo, to vrzal ten můj mikrofon, jo. Vrzal stojan.
krade peníze, co? Já. Zase. Já. A teďka to nefunguje. Ty vole, co bych dělal? Takže lidi, tohle bylo konec videa. Pokud se vám tohle video líbilo, zachte like a odběr a napište do komentářů, jestli chcete další takovýhle videa. Zatím čau a dejte odběr a zvoneček a like. Tak, čus!